Jsme na nábřeží Edvarda Beneše před budovou úřadu vlády České republiky. Za chvíli tady odstartuje protest proti poradním orgánům úřadu vlády. Dle neoficiálních informací je tady Romská demokratická strana a také Sdružení PRO. Sdružení PRO protestuje proti fungování Rady vlády pro záležitosti romské menšiny. Konkrétně mají problém se způsobem nominací a s celkovým fungováním tohoto poradního orgánu. Vy se podívejte na to, jak protest probíhá, a potom se pokusíme s některým organizátorům dát nějaké otázky. Které zorganizovala jako pořadatel romská. Takže vážení účastníci, vítám vás na dnešním shromáždění, které zorganizovala jako pořadatel Romská demokratická strana RDS za podpory Sdružení Pražské romské organizace, jinak PRO. No a jeho cílem je vyjádřit se k tomu, že nám není lhostejný způsob, jak se zachází s romskou menšinou, jak jsou využívané finance a jak funguje Rada vlády pro záležitosti romské menšiny. Bylo sestaveno prohlášení, byl jsem pověřen ho teďka přečíst a další program bude následovat. Takže prohlášení je adresováno k rukám pana inženýra Andreje Babiše, předsedy vlády České republiky, a zároveň předsedy Rady vlády pro záležitosti romské menšiny. My, účastníci dnešního shromáždění před úřadem vlády, pořádaného Romskou demokratickou stranou RDS, za podpory Sdružení Pražské romské organizace PRO, požadujeme, aby za prvé Rada vlády pro záležitosti romské menšiny, dále jen rada, transparentním způsobem zveřejnila RDS pro a široké veřejnosti celý mechanismus výběru a jmenování nových občanských členů, pravidla, kompetence, výběrové a jmenovací pravomoci, protože s vybranými kandidáty nesouhlasíme. Rada transparentním způsobem zveřejnila RDS pro a široké veřejnosti hodnotící kritéria pro nominované kandidáty a na jakém základě došlo k vyřazení některých řádně nominovaných kandidátů před nominačním procesem, obsahující mimo jiné podle informací z rady pohovor s každým řádně nominovaným kandidátem. Za třetí, Rada vlády pro záležitosti romské menšiny transparentním způsobem zveřejnila RDS pro a široké veřejnosti, koho jednotliví občanští členové rady zastupují, například které organizace, které kraje, regiony a jaký tedy mají mandát a pro co. Za čtvrté, Rada vlády pro záležitosti romské menšiny splnila svou povinnost podle zákona o svobodném přístupu k informacím a pravidelně zveřejňovala zápisy ze všech svých zasedání se jmenovitými záznamy, kdo, kdy a co pronesl. Za páté, vzhledem k netransparentnímu způsobu volby svých občanských členů v roce 2018, aby rada sama sebe formálně rozpustila a své občanské členy zvolila a jmenovala takovým způsobem, aby měli silný mandát odpovídající jejich činnosti, hlasování, schvalování dokumentů a koncepcí a tak dále. Za šesté, aby rada pravidelně po skončení čtyřletého funkčního období zveřejnila zprávu o činnosti, kde uvede konkrétní výsledky svojí činnosti. Za sedmé, rada měla přehled o všech programech a projektech zaměřených na romské komunity a nezávisle vyhodnocovala jejich efektivnost, například projekt Ethnic Friendly nebo projekt Fair Trade. Tady. Aby Rada vlády pro záležitosti romské menšiny provedla nezávislý audit efektivnosti fungování agentury pro sociální začleňování s cílem zhospodárnit její činnost a napravit její pošramocený image. Za deváté, aby Rada vlády pro záležitosti romské menšiny dohlížela na to, aby se získané finanční zdroje přednostně vracely zpět do oblasti romského hnutí, kultury, sportu a tradic, například festival Camoro.
za desáté, aby rada zohlednila tyto i možné další připomínky RDS a seriózně se s nimi zabývala, vzhledem k tomu, že se jedná o jedinou stranu politické reprezentace romské národnostní menšiny v České republice. Za jedenácté, aby rada sama prověřila hospodaření všech svých občanských členů rady, a to i budoucích, dříve než se ujmou funkce, zvláště hospodaření s přidělenými granty a dotacemi, například formou nezávislého auditu. Existuje totiž důvodné podezření jejich zneužívání, kvůli čemuž RDS zvažuje iniciování zapojení orgánů činných v trestním řízení. Za dvanácté, aby členové rady nezneužívali exkluzivitu informací, ke kterým se dostanou jen oni, k neoprávněnému zvýhodnění sebe a svých organizací při přidělování dotací. Za třinácté, aby všemi popsanými kroky rada zvýšila svůj kredit, image i důvěryhodnost ve srovnání se současností, kdy jí projednávané otázky nejsou prioritou žádného z klíčových politiků ani titulárních členů rady, protože na její zasedání posílají pouze své zástupce a zastaví tím proces zpochybňování její samotné existence. A za čtrnácté, a aby občanští členové rady konečně přestali se svým alibismem, my nic nezmůžeme a pokud v klíčových otázkách potřebují podpořit, ať zavolají nás. My je podpoříme. V Praze dne 6.2.2019. Tady se vším souhlasím s tímhle svým prohlášením, že jsme se na to podíleli společně, Romská demokratická strana, politická strana plus Pro Praha, a tím jenom bych chtěl doplnit, že když ta rada vlády je pro národnostní menšiny romská zastoupení, nás zastupují všechny Romy, tak je potřeba taky, aby nebylo pouze poradním orgánem, ale aby mělo určitý taky pravomocný, protože tady je ten systém špatně nastavený, protože jestli chtějí rozhodovat o nás, o Romech, a o jejich budoucnosti, tak je potřeba, aby ta rada, která nás zastupuje, tak aby měla i tu pravomoc tomu, i právo veta k tomu, aby mohli k tomu i zasáhnout a popřípadě pozměnit určité zákony nebo návrhy, které legislativního charakteru. A to je potřeba, aby ta rada měla i taky k tomu svůj hlas pravoplatný. A to je důležité. Pozměnit systém tohohle z toho celého systému, který je složen na určitým tím. Takže jenom to bych chtěl doplnit a plně jako souhlasím. Není to přímo mířený na všechny, ale říkám, je potřeba, aby to fungovalo, mělo určitý status a mělo to určitou tu pravomoc tomu rozhodování, co se týče našeho romského života a osudu Romů v České republice. Tak já bych ještě můžu... Já vás tady zdravím, děkuju tady členům Romea, že si udělali čas a udělali reportáž. Já bych jenom chtěl tady říct za Pro Pražské romské organizace, že jsme tady pouze za naše členy, nejsme tady za romský národ, nejsme tady za nikoho jiného, vážení přátelé. A proč jsme tady? Jsme tady, protože se nám nelíbí výběr členů rady vlády. V pondělí jsme měli jednání s paní místopředsedkyní, včetně pana Růžičky a pana Taragoše, kde jsme jim přednesli, co se nám nelíbí. Tak v první řadě navrhujem, aby celá rada vlády podala demisi a byly nový volby. Aby každý kraj měl jednoho zástupce plus Praha 3. Dále jsme navrhli, aby komise, která bude vybírat členy, byla pětičlenná a aby jsme tam měli jednoho zástupce, RDSka dalšího zástupce, tři zástupce z rady vlády a řediteli rady vlády, kanceláře. Takže, vážení přátelé, to je vše. My předáme petici panu Babišovi, předáme vše elektronickou poštou a budeme tuto akci opakovat, ale už asi ve větším měřítku. Děkuji. Jo. Dobrý den, já bych se vám chtěl představit, mé jméno je Josef Holý, jsem předseda Sportovní asociace národnostních menšin a jsem zároveň předseda Spolku Pro. Já bych chtěl jenom za svoji osobu vzkázat určitým spolkům, proti kterým bojuju, že se nenechám zastrašit
a budu proti ním dál bojovat a budu chtít, aby se zodpovídali z toho, že zneužívají dotace, které dostávají. Takže to je jenom vzkaz pro ty spolky, které mě vyhrožují. Nenechám se vyhrožovat, nebojím se a budu dál bojovat proti tomuhle. Takže říkám, že děkujeme vám všem, že jste přišli a děkuji přímo především tady Romea.cz, že přijela, že přišla a že tento záběr a televizní záznam udělala. Především jsme tady pouze jenom zástupci. My jsme to dali na vědomí přes sociální síť, ale jasně jsme dali, kdo bude chtít, může přijít, ale především jsou tady zástupci a vyjádřili svoji nespokojenost a svoje ty další ty návrhy a prohlášení. Takže to berte na vědomí tímhle způsobem. A po případě, pokud nedojde k tomuhle, co my navrhujeme, si prohlášení, tak připravujeme další, ale to už budeme velkým, na březen. A bude to na webu všude, takže to budete mít přehled o tomhle. Takže já vám moc krát děkuju. A doufám, že to půjde i do dalších médií a to oznámení, nebo to je naše prohlášení. Dobrý. Pajíkej rautumenge, zase třeba chtěle zromale. Já se odejketane. Dobrý.